Ejo, já tě tady vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na všechny změny, které proběhly v průběhu tohoto vipu, to znamená 0.15.0, ok? Takže tenhle ten vipe, který byl teďka 28. tak se podíváme, co tam všechno proběhlo. Vychází to trošičku později, já vím, nechtěl jsem natáčet patch noty z toho důvodu, protože za prvý to video je dost obsáhlý a hlavně není tam úplně všechno, jakoby, co jsem očekával, že by tam mělo být, protože zhruba ještě týden předtím jsme si dělali o tom, co by v dalším vipu mělo být a nebylo to tam. Naopak tam přibyly věci, které tam neměly být a jsou tam. Takže bude to takový teďka trošku delší, povíme si o Partizánovi, Karmě, Faktorce a tak dále. Plus vám řeknu i něco o aréně, co tam bude, je a tak dále. A hlavně vám taky povím nějaký svůj názor na to, co si myslím o tomto vibeu, takže určitě vydrž až do konce, ok? A samozřejmě ti z vás, co to hrajete aktivně, tak asi víte o všech těch změnách, které tam proběhly. Pokud to nevíte, tak samozřejmě v dnešním videu se to dozvíte. A ti z vás, co to nehrajete, protože třeba čekáte až na celkový release tý hry, tak samozřejmě aspoň sledujete třeba takhle novinky. Já budu moc rád, pokud mi zanecháte odběr a like, pokud video se vám bude líbit, a můžeme se na to pustit. Takže začneme úplně tím nejzajímavějším, co momentálně ve vipu můžete najít, a to je přepracování kompletně faktorky mapy. Všechny textury a geometrie budovy, továrny, jejich vnitřních místností, sklepů, konstrukcí a strojů byly kompletně přepracovány při zachování celkových rozměrů a rozvržení původní lokace. Místnosti, sklepy a dílny byly přepracovány při zachování rozměrných objektů původní lokace, některé prostory závodu a sklepní prostory, které spojuje, všechny čtyři dílny byly rozšířeny. Byly přidány venkovní prostory kolem závodu, přidáno několik nových přechodů na slepých místech, vylepšena oblast horního patra pro snadnější přístupnost, upraveno spavnování a exitování pro PMC a skevy, aby odpovídaly rozšířeným oblastem. Každopádně teďka mapa Faktorka je pro větší počet hráčů, takže je tady nějakých 7 až 8 lidiček, s tím, že byly tady přerozděleny i nové úkoly nebo rozřazeny, takže můžete vlastně tady plnit i nové tásky, což je normálně zakomponovaný do startu vlastně vaší postavy, pokud začínáte od začátku. Ta mapa celkově jakoby prokoukla, osvětlení a všechno vypadá daleko lépe, přece jenom Faktory bylo úplně od začátku furt stejná mapa. Jo, takže dejme tomu, že 8 let se ta mapa vůbec nezměnila, byla furt stejná. Takže teďka po 8 letech vlastně přišel ten rework. Je tady spoustu vlastně detailů v těch mapách a tak dále. Nejspíše si myslím, že budeme moc očekávat takovýho rework i na těch ostatních mapách. A venek je vlastně zhruba jedno takový nádvoří, kam vlastně můžete jít a můžete tam přeskakovat i případně oknem. Tak, taktéž tady máme nového bosse Partizána, o tom jsme se bavili už v předchozích videích, samozřejmě kdo jste třeba nekoukal, tak abyste to měli kompletně při jednom. Takže na všech zalesněných mapách by měl být boss Partizán. Co se týče nějaký jeho historie a informací, tak jako asi vám to říkat nebudu, stejně vás to nezajímá, ale kdyby vás to zajímalo, tak si můžete rozkliknout patch notes, který máte v popisku videa, přečíst si je a tam máte přesně jasný daný důvod, odkud on vlastně přišel, kdo to je. A nejdůležitější spíš s bossem Partizánem je, co přišlo, je PMC Karma. Boss jako takový nestranej, to znamená běhá po těch mapách a loví hráče, kteří mají nízkou PMC Karmu. A teď to důležitý vědět, protože vaše otázka zní, jak zjistím, jakou mám PMC Karmu, aby mě ten boss nezabil. Dobré je, že to nezjistíte. Ta karma je vlastně hidden, je schovaná, to znamená není vidět, nemůžete to vidět a tak dále. Ale jsou zde nějaký indicie, které vám napovídají o tom, že vlastně, že vám ta karma jakoby klesá. Pokud hrajete třeba s někým, nějakým teammatem a zabijete ho, tak vlastně se udělá takový jakoby zvon nebo roh nebo něco, prostě takový zvuk specifický, a to vám vlastně snižuje tu karmu. Pak další věc je, pokud někde na nějakém místě delší dobu sedíte, tak zase budete mít takovýho jakoby signál k tomu, že vaše karma se trošku snižuje. Pokud na té mapě je Partizán a vy budete mít nižší tu karmu, tak on po vás prostě půjde. Je před váma dělat různý pasti, jako je Tripwire a tak dále, a bude se vás snažit prostě dostat. Každopádně, co se týče ale tohodle, toho Partizána jako takovýho, tak zase jsou to jakoby informace, které vám teďka říkám, ale nejsou 100%, protože stalo se nám taky to, že třeba já jsem umřel a Pája zabil 4 lidi. A ty 4 lidi, on zabil prostě 4 PMCčka. Jo, vy když zabijete PMCčko, tak by se vám naopak ta karma měla zvedat nahoru.
Tak on zabil 4 PMCčka, polútil je, nevím, 3 minuty, ani ne. A ten boss ho zabil. A teď zase záleží, jestli je to dobře jakoby nastavený, anebo se jedná prostě o nějaký chyby, který jako oni teďka řeší a budou je doopravovat. Hodnota karmy se mění v závislosti na akcích hráče. Obecně ji lze zvýšit při dodržování otevřenějšího stylu hry a snížit při nečestném stylu hry. Ty věci jsou v úvozovkách, protože nikdo neví, co to přesně znamená. Nečestný styl hry se bere nejspíš to, že vlastně kempíte. A otevřenější styl znamená, že běháte. Ale jinak z tohohle se nedá vyčíst vůbec nic a je to tak, jak to víceméně říkám. Pokud vy máte nějaký informace o tomhle, jak jakoby je karma, navýšit karmu nebo tak něco, klidně je napište do komentářů, nebo i co si myslíte, vůbec to nevadí, klidně to napište do komentářů, protože tím, že to je skrytý, tak ono se to dost blbě odhaluje. Že původně to mělo být třeba tak, že vlastně bear, když zabijí béra, tak vlastně se taky snižuje tu PMC karmu, jenomže vy to nepoznáte, koho zabijete, že jo, když prostě bude třeba klečet v nějakým křoví, tak vy prostě střílíte, protože po vás začal střílet první, zabijete ho a nevíte, že jo, nemůžete si kvůli tomu přece snižovat karmu, to je prostě nefér. Ale důležitá informace je třeba taková, že pokud po vás půjde partizán a vy ho zabijete, tak si instantně tu karmu resetnete. To znamená, že se vám navýší ta karma a tím pádem už by po vás neměl jít v těch dalších raidech. Jo, pokud zase si nesnížíte nějakým stylem tu karmu. Jo, takže takhle nějakým stylem by to mělo fungovat. Není to 100%, ale jak říkám, hráli jsme to právě i z toho důvodu nevycházeli pečnost, hráli jsme to, zkoušeli jsme to, dělali jsme různý jakoby testy tohodle, ať už jakoby co se týče při kempení a tak dále, můžete to vyzkoušet sami. A takhle nějakým stylem by to mělo tedy fungovat. Partizána a karmy to máme za sebou a s tím a tím nám taky přišly tripwirey. Tripwirey jsou granáty, které můžete nastražit, jsou na lanku, člověk když přejde, tak vybouchne. OK, instantně boom, čau. Já si myslím, že to v té hře není dobré, každopádně určitě jednou za čas použít, je to docela sranda. Jo, můžete si to normálně otevřít questem, je hnedka na začátku do 10. levelu nebo do 15. levelu to otevřete jak nic. Můžete to normálně používat a tak dále. A stačí jenom vlastně mít tripwireu a hodit to vlastně kamkoliv vy budete chtít. Koukal jsem se třeba na Stengreta, protože samozřejmě tady ta věc je přímo pro něho dělaná, myslím si, že bude nadšený a je i nadšený. Tak vlastně D2 vypadá teďka tak na rezervách, že vlastně jsou tam nastražený ty tripwirey, takže už to není jako, že když přidali RGOčko granát, který vybuchuje instantně hned, takže vlastně ten týpek to musí hodit a vy umřete. Teďka to je tak, že už to tam jenom nastraží, půjde kousek dál, aby vy jste ho nemohli ani vůbec zabít a tím pádem bouchnete. Jo. Neříkám, že se to používá jakoby ve většině případů, to určitě ne, ale že dost často na tohle to budete nejspíš umírat na D2 na rezervě. Takže pokud vám můžu doporučit, co nejdříve si udělejte Red Rebel, jo. Vemte si lano do toho raidu a běžte exitovat přes vršek. Jo, protože ta D2 je v tomhle tom prostě úplně napřed. Celkově si myslím, že rezervy jako takový by si zasloužily kompletní rework a minimálně dodělání nějakých exitů. Jo, protože těch exitů, co tam je opravdu, ale opravdu málo. Tak, jako další tady máme map travel, takže map travel. Na to se mě dost často ptáte i na streamu, jak to funguje, co to je a tak dále. Já vám nejdřív přečtu, co tady máme k tomu napsaný, pak vám k tomu něco povím i sám. Takže nový herní event maraton. Ten event maraton upozorňuji na to, že to tady jenom na nějakou dobu. OK, ono to pak jako půjde normálně používat, ale ten event jako takový je tady na nějakou dobu, abyste mohli získat achievement. Pokud to v té době nezískáte, tak tím pádem máte po achievementu. Jo, takže doporučuji udělat co nejdříve. Tak, během eventu maraton budou průjezdy lokací dostupné pouze v příslušném herním režimu. To se myslí tak, že vlastně v každý té lokaci, na každý té mapě máte jeden exit, který je map to travel. Jo, to znamená, že můžete použít ten exit k tomu, abyste se dostali na další mapu. Tak, když si ukážeme, jak to vypadá, tak když si dáte PMCčko, tak zde nahoře vpravo máte maraton event. Ten se vám takhle přepne a tady vidíte, jak z mapy do mapy musíte postupovat a tak dále. K tomu, abyste udělali ten achievement, o který se jedná, plus ty questy, který dostanete, tak musíte vlastně jít posloupně a ani jednou nezemřít. To znamená, musíte to poexitovat až úplně do konce, až ze samotné shoreliny. Jakmile to uděláte, achievement máte splněný a tak dále. Transity mezi lokacemi jsou dostupné po 7 minutách od začátku raidu, takže musíte vždycky vydržet 7 minut, než se ten exit vlastně zpřístupní, abyste neměli run through. Tak a k tomu si teďka něco povíme.
jak to vlastně ve skutečnosti vypadá a jak to vlastně funguje. Takže vy máte nějaký počet úkolů, furt se vám jakoby ten počet úkolů samozřejmě navyšuje. A vy, když si tady otevřete vlastně questy, tak zde máte vždycky lokace a máte to označený maraton. Takže vy se můžete podívat, co máte víceméně dělat, jak máte cestovat, jak máte jakoby chodit z mapy na mapu, co tam máte víceméně dělat, že tam máte třeba něco stešnout, něco najít, něco přinést a tak dále. Teď důležitý informace pro vás. Vy nepotřebujete k tomu, abyste třeba stešovali, abyste brali nějaký předměty a tak dále, vy nepotřebujete používat ten mod maraton. Můžete to normálně dělat ve své main mapě. To znamená, že můžete prostě přijít na mapu, vzít to a odejít. Případně jít na mapu, stešnout to a odejít z té mapy a nemusíte k tomu používat ten maraton jako takovej. Teď si asi říkáte, že to je trochu divný, tak proč je to označený maratonem? Ano, říkáte si to správně, mně to přijde taky divný, protože já osobně jsem to bral tak, že vlastně vy máte ty questy plnit přímo jenom v tom maratonu, proto je to označený maratonem. Takhle mi to přijde prostě hrozně divný, jo. Samozřejmě je to jenom na zkoušku, teďka jako abyste věděli, jak to bude fungovat v těch dalších vipech a tak dále. Ale prostě přijde mi to celkově divný a nedává mi to moc logiku a smysl, proč ty questy jakoby vůbec dělat. Jediný samozřejmě cíl toho questu je, abyste si otevřeli nějaký docela slušný jakoby věci a bonusy plus expy a tak dále, jo, protože nedostáváte zrovna úplně ty nejhorší věci. Co se týče ale toho maratonu jako takovýho a co byste tam fakt jako měli udělat, co se vám vlastně udělá automaticky, tak je vlastně use the transit from třeba customs to factory. Takže vy musíte tohleto v maratonu splnit, protože nikde jinde to nenajdete, ten transit. Nenajdete to v obyčejně normální mapě, musíte jít na maraton, jinak to nenajdete. Jinak všechno to ostatní, jako je stešování věcí třeba na vůdech, na šorce, hledání na labech a tak dále, případně na customech, tak nebo tady máte přímo markování, tak to můžete dělat normálně ve svých raidech, jo, během toho. A pak vlastně na konci si to jenom prostě oběhnou. Každopádně, jak to vlastně ale vypadá, ten maraton mod? Jo, jak to vlastně vypadá? Vypadá to teďka tak, že vlastně vy jdete do maratonu, vy se spavnete na Ground Zero, protože začínáte Ground Zero, jdete do jediného exitu na té mapě, který je pro maraton, a ty lidi, co tam jsou s váma v té hře, tak oni chtějí taky. Takže to vypadá tak, že vlastně před tím exitem je takový hlouček jakoby několika týmů a čeká na to, kdo první půjde do toho transitu, aby se mezi sebou zabili. Tím pádem ho polútili až na další mapu. A takhle to víceméně vypadá. Jako fakt bez legrace, to je prostě, je to čupírna. Je to regulárně čupírna. Ale za druhou stranu, pokud se přesunete až přes nějakých, já nevím, pár map, třeba na customy až factory, tak pak už byste to měli mít relativně v klidu. Jo, není to nic hroznýho, pak už by to mělo být relativně v klidu. Ale měli byste víceméně hrát se všemi, co hrajou ten maraton a jejich úkolem je udělat ten samý úkol, co vy. To znamená použít ten transit na další mapu. Takže na tohoto se obrňte, na tohoto se připravte a myslím si, že to nejde udělat hnedka na poprvý, musíte tomu nějaký čas věnovat. Další věc je, nesmíte, a teď bacha jo, nesmíte exitnout jiným exitem, než je ten map transit. Pokud exitnete jiným exitem, to znamená, že třeba na customkách si rozmyslíte, hele, mám plný bugle věcí, už jsem to tady poslal, už nemám další prachy, abych to prostě mohl přeposlat, tak já si to vynesu, protože mám třeba u sebe dva gasany nebo tak něco, tak já si to vynesu. Vy exitnete jiným exitem, tím pádem se to celý přeruší a můžete pak začínat od začátku. Bral jsem to tak, že vlastně vy to jako, že pak si budete moct vybrat, hele, chci teďka začínat na customkách a jet dál prostě od toho bodu, protože jsem neumřel, přežil jsem, neumřel jsem, chci jenom prostě, dám příklad, třeba změnit zbraně, nebo cokoliv, prostě nemůžete. Musíte to od první mapy až po tu poslední odkroutit najednou. Takže je to dost časově náročný, to znamená, připravte si prostě pár hodin na to, že to musíte stihnout a vaším úkolem hlavně bude to exitnout. Vy ani tam nebudete chtít nic lootit a i nechcete nic brát, protože vás to bude akorát omezovat a vy potřebujete vlastně přeběhnout tu mapu k tomu exitu. Takže vlastně ten maraton teďka vypadá tak, že vlastně je to jenom o tom, abyste to proběhli. Jo, je to jenom probíhačka reálně. Ani ty úkoly tam neděláte, ty si děláte na normálních mapách. Takže přijde mi to takový jako hodně pointless. Přijde mi to vlastně jakoby zbytečný. Absolutně. Je fajn, jako, že se na to můžete podívat, jak to třeba bude vypadat třeba za půl roku, za rok.
Jo, že vlastně pak třeba to takhle jakoby budete muset dělat jakoby skrze tu kampaň, budete takhle muset dál a dál probíhat a tak dále. A že ty questy třeba budou celkově i těžší. Ale teďka, tak jak to je v tom stavu, mi to přijde dost zbytečný a není to ani zábavný. Jo, není to ani zábavný, protože fakt reálně se tam jenom kempí u těch exitů a čeká se, kdo první vlastně k tomu exitu půjde. Jo, což za mě přijde trošku jakoby ztráta času. Jo, já ten achievement samozřejmě si udělám, já ho třeba ještě nemám, já si ho samozřejmě udělám. Je to nedomyšlený teďka. Jo, teďka aktuálně je to nedomyšlený, protože vy vlastně tím, že děláte ten maraton, tak vy chcete progresovat. Jo. Protože je začátek vipu, chcete progresovat a tím a tím ani neprogresujete, protože tam neplníte ty úkoly. Vy chcete vlastně, vy si vlastně dáte cíl, OK, tak za 6 hodin proběhnu maraton, mám maraton, mám achievement, ale žádný progres. Jo, nazbíral jsem teda nějaký XP, OK, ale nemám prostě ty předměty, které potřebuji najít, zabíjet hráče, tou zbraní, kterou potřebuji a tak dále. Jo, že vlastně tady to je asi dobrý třeba, já nevím, za měsíc. Jo, až ty lidi budou prostě vylevlený na maxu a jenom si to budou proběhnout a udělat si jakoby nějakou další část té hry. Tak, dvounožka a montáž zbraní, takže do hry teďka byla přidaná i dvounožka, ona tam byla jakoby celou dobu, ale teďka ji můžete namontovat i na zbraň, můžete ji normálně používat, můžete si opřít tu zbraň od něco a tak dále, takže určitě vyzkoušejte, vlastně je to lepší stabilita pro vás. A pak jsou zde nějaké nové zóny hideoutu a kulty Cirka. Tak, když se podíváte do hideoutu, tak zde máte nějaký nový věci. Já to ještě otevřený nemám, to znamená to omlouvám, já teďka Rage of Mythology, ale máte tady otevřený nějaký nový věci, což je jako Gear Rack, tam je postavička, kterou vy si vlastně oblíknete. A je tady Cultist Circle. Zde můžete obětovat některé věci, jo, na oltář a za to dostanete něco. Jo, mění se to, myslím, že tam je 8 a 12 hodin, jsem čekal, takže vlastně buď 4 hodiny, 8 hodin nebo 12 hodin jsem čekal, jo, jedna z těch možností, nevím podle čeho se to usuzuje, asi podle něčeho, jo, ale nějak jsem nepochopil podle čeho. Dáte tam až 5 předmětů, jakýkoliv, já jsem tam dal třeba 5 žlutých medicínských sírů a přinesli mi za to skoupu, vůdučko, jo. Pak mi přinesli zase třeba nějaký zbraně, tak já jsem je tam dal, plus jsem tam ještě něco přidal, zase jsem sacrifice. Je to takovej gamble, bych řekl, takovej gamblíček. A tady ta věc, pokud máte Unheard edici, tak ji máte automaticky otevřenou hnedka od začátku. Jo? Takže je to takovej zajímavý další skev box, který vám nosí, jakože skevíci prostě. Třeba za moonshiny. Můžete využít, můžete vyzkoušet, docela zajímavý. Gearek jsem zatím jenom viděl, není jako úplně o co stát, prostě je to postavička, oblíknete si a jenom si tam jakoby děláte takovou jakoby modeláž a dostáváte za to nějaký bonusy. Jediné, co jsem u toho kultistického cirklu nepochopil, proč je to vlastně tady za tou sekuritkou, když tady jsou vlastně main doors, tak já bych jako očekával, že tady to bude někde prostě třeba tady, jo, že se rozšíří ten hideout tu, ale tady to jsou prostě dveře, přes který jakoby neprojde někdo jiný. A tady ten kultistický oltář, co tady je, tak vlastně on je vlastně před těma mýma dveřma, takže to může kdokoliv reálně, asi. Nepochopil jsem, nevadí, takže to jenom takhle, abyste věděli, co zde bylo přidáno, jo. Takže pokud máte Unheard edici, máte to hned ze začátku, když co nemáte Unheard edici, tak musíte vlastně si to otevřít. Další věc, který si určitě všimnete ve hře, tak je systém reakce AI na nepřítele. AIčka byly, já to shrnu, AIčka byly totálně přebůstěný. Teďka momentálně jsou AIčka na takový úrovni, že prostě vás jenom takhle jako vidějí a zabijou vás. Dokonce první 2 dny vipu, to je jako ještě to zredukovali, jo, první 2 dny vipu, házel každý skaf, házel granát. Ten granát ještě k tomu nebyl slyšet, takže prostě se stalo to, že jste šli a z ničeho nic jste upadli na zem, zakopli jste o kamínek, rozbili jste si hlavu nebo prostě cokoliv, protože najednou prostě pod vás přiletěl granát, ten nebyl slyšet, ani skev, který ho hází, nebyl slyšet ani vůbec nic a najednou jste zemřeli. Tohle to už je naštěstí opravený a musím trochu pochválit BSG, protože pod vipu proběhly už minimálně 4 hotfixy, což jako to se tak často nevidí, za mě dobré, jo, takže rychle jako opravují některé chyby. Ale zase třeba neopravili baterku na MP7, jo, která tam je už 2 roky bugla, že vlastně když ji rozsvítíte, tak vidíte obrysté zbraně a nemůžete přes to mířit, jo, ale jako... Ale tohle bylo dobré, hej. Jo, takže co se týče AIček, tak ty byly přebustěný, jo, takže připravte se na to, že máte docela silný oponenty, jo, takže já se nebojím ani tak tolik hráčů, jako spíš těch AIček, prostě jsou fakt drsný. Jo, lupnou vám hlavu Vasilij Sukalev,
je, že ani nevíte jak. Tak jinak nové zbraně. Bavili jsme se o tom, že samozřejmě byla přidána Uzinka samopal, Magnum, Desert Eagle a M60 kulomet. Jo, ty tři zbraně všechny můžete jsou funkční, můžete používat a tak dále, takže určitě si je vyzkoušejte. Uzinka je hodně dobrá, doporučuji všem, abyste si ji vyzkoušeli, je fajn, nemá skoro žádný recoil a je to zase zajímavá varianta ohledně SMGček, který můžete používat. Desert Eagle, tak ten nebyl úplně nějak moc zajímavý. Jo, jako na videu byl zajímavý, ale jako ve hře jako takový moc zajímavý nebyl. Budete do toho možná strkat lepší náboje, my zatím nemáme moc přístup k lepším nábojům. Takže se pak budete možná připravovat na to, že dáte každému one-tap deaglem, jak za starých dobrých dob v CSku. A pak je tady M60. M60, jsem z ní upřímně zklamaný, je to hrozně přebustěný se mi zdá, má to 100 roundový zásobník, jo, a prostě týpek si na to hodí jakoukoliv optiku a prostě má to skoro bez recoilu. Těm, co z vás se poštěstilo a už jste si s tím zahráli, tak jste si mohli všimnout, že fakt je to, bude to jedna z takových těch met v té hře teďka podle mě. Tak, ale co je zajímavé, nastavení zoomu optiky, tohle to je opravdu skvělá věc, která v Tarkovu teďka momentálně je, hnedka vám to předvedu. Takže teďka si můžete takhle pozvolně přibližovat a oddalovat, což je super, plus furt funguje 1x4, jo, že můžete takhle rychle přepínat, ale zároveň si můžete takhle měnit vlastně tu distance sami, jak vy potřebujete, což je za mě úplně superová věc a fakt se mi to hodně na tomhle vipu líbí. A jsem rád, že už to tady je v této hře a můžete to normálně používat. Další věc, co do hry přidali, takže teďka si můžete, pokud máte víc druhů granátů, vybírat pomocí Gčka, takže stačí podržet Gčko a normálně kolečkem myši si vyberete ten granát, který vy chcete použít. Jo, nemusíte si to už bindovat na nějaký prostě čísilka, ale rovno to takhle můžete používat stejně jako můžete používat healy, že vlastně podržíte heal a vlastně kolečkem si vyberete, jakou končetinu chcete vyhealovat. Tak. Mezi další změny patří, že některé animace byly změněny, ať už je to třeba házení granátů, vytahování granátů, healování, otevírání dveří, teď je to takový, když otevíráte bednu, že to vypadá, že jí pleskne, jo, takhle pleskne tu bednu, jo, takže zahrajte si, uvidíte. A další věc je, co se týče grafiky, tak bylo nastavení jakože FSR-ko, taky jedna něco zmizelo, teďka tam máte k dispozici 3.0, takže kdo hrajete na FSR-ku, tak tam máte novější verzi, takže můžete určitě vyzkoušet. A pak hlavně zvuky ve hře. Zvuky ve hře, ano, zvuky ve hře. Tak, já vám to tady přečtu a pak vám řeknu svůj osobitý názor. Takže vylepšen systém ozvučení prostředí. Vyvinuta komponenta, která sleduje polohu a natočení posluchače a pohybu zdrojem po předem určené křivce, čímž mění nejen polohu zdroje, ale také úhel jeho expozice, změnou expozičního úhlu se zvuk stává přirozenějším. Implementováno velké množství různých zdrojů zvuků pro zvýšení imerze. Například proudění vody, potrubím v továrně, krysy probíhající ve ventilačních otvorech a mnoho drobných detailů, které jsou náhodně přehrávány na konkrétních místech odpádu oblázků, přes rušení elektřiny v generátorech až po vzduch vycházejících z kotlů. Tohle je třeba super, hej, tohle to je fakt super, kdo teďka chodíte prostě Tarkovem, tak fakt si tohleto užíváte, ty zvuky, jakoby, který tam oni tam přidali, tak fakt vám to navozuje lepší imerzi té hry, musím říct, je to fakt jako příjemnější a cítíte se víc vtažení do té hry, takže tohleto je jako big up. Optimalizace výkonu zvukového systému, úpravy algoritmu výpočtu okluze, převedení celého algoritmu na více vláknové výpočty, dokončení hledání a výpočtu úhlu mezi zdrojem a posluchačem, vylepšeno použití hloubky pro určení jejího vlivu na zvuk a tak dále. Vysokový zvuk plynulejší a lépe vystihuje polohu zdroje zvuku. Tak, co se týče zvuku jako takovýho, tak vždycky jsou s tím problémy a musím říct, že tentokrát se to celkem povedlo. Samozřejmě začátku si musíte trošku zvyknout a nejhorší, na co si budete zvykat, ne na to, jestli k vám přibíhá nepřítel nebo ne, nejhorší je, že vlastně vám cinká vaše výbava. To znamená, že to tam celou dobu nebylo a teďka to tam je, takže vy když běžíte a třeba se otočíte, tak slyšíte takový jako různý cinkání té zbraně, to, co máte prostě jakoby na sobě a tak dále. První dva nebo tři dny dokonce bylo to, že když jste si lehli, nebo takhle, když jste běželi, tak vám to připadalo, jako když si někdo za váma buď lehá, anebo se zvedá. Jedno z toho, takže jste se furt otáčeli a říkal si, kde je kdo. A pak se vlastně zjistilo, že to je ta výbava na vás. Toho to bylo trošičku zredukováno, s tím, že to není tak jako hlasitý a ani by vám to jakoby nemělo už tolik jakoby vadit. Ale furt to tam je, takže na tohoto si budete zvykat, pokud třeba jste jakoby Tarkov dlouho nehráli, tak na tohoto si budete muset trošku zvyknout.
Mně to dělalo hrozně velký problém, upřímně. Jinak, co se týče zvuku jakoby kompletně dalších, tak jsou úplně v pohodě. Jo, slyšíte jak plechy, slyšíte jakoby víceméně všechno, ty zvuky jako nejsou vůbec špatný. Nejvíc se mi líbí ta imerze, co se týče těch dalších věcí, jako je třeba, že teče voda a tak dále. To fakt navozuje daleko lepší pocit, než jak to bylo předtím. Jo, takže zvuky za mě jsou naprosto v pořádku teďka. Samozřejmě budou tam vždycky nějaký jako výkyvy, jo, že třeba občas neuslyšíte hráč nebo tak něco, ale s tím už se tak nějak jako v multiplayeru počítá. Tak, jinak tam samozřejmě přibyly ještě nějaký opravy, nedodělky, něco tak dále. Nejsou to tak razantní změny, o kterých bychom se měli jakoby bavit, to si spíš jako přečtěte sami. A tady to by mělo být všechno z tohohle vipu. Jsou to víceméně tak nějakým stylem pět věcí, o kterých byste asi měli vědět. Takže teď už to víte, nemáte zač. A co musím hodně pochválit, tak je samotná arena, která vlastně taky byla s tímhletím patchem vypnutá, takže teďka je arena 0.2.0. A tam musím nejvíce vyzdvihnout je, že si můžete customizovat preset jako takovej. Jo, já vím, že to bude dlouhý video, ale nedá se prostě nic dělat. Jsou to patch notes a musíme si o tom všem říct. Takže arena jako taková. Nebudu vás obtěžovat, protože samozřejmě arena není tak zajímavá pro Tarkov hráče jako pro někoho jiného, ale nebudu vás tak obtěžovat, ale měli byste vědět některé věci, které tady byly změněny a jsou fakt dobré. Ty jsou fakt dobré. Takže máme tady přidanou armory, jo, kde vlastně máte zbraně. Máte tady normální gear, máte tady medicínský, máte tady různý attachmenty, náboje a tak dále. Což je naprosto prostě v pořádku, to je OK. A vy si zde můžete udělat custom preset. OK, custom preset. Můžete tady mít až 3 custom presety. Jo, vždycky tady vidíte, jaký musíte mít level, případně vás to něco stojí a 50 GPček. Já tady mám jeden. Ten jsem si takhle editnul a mám tady prostě třeba M-ku. Tu M-ku si můžete normálně třeba vymodit jako takovou. Dáte normálně modding. A máte tady takovej, bych řekl, hodně Lidl Gunsmith oproti Tarkovu, ale furt to připomíná trošku Tarkov, OK? Takže můžete si tady různě dávat na to věci a tak dále. Postupem toho, jak tu zbraň hrajete, tak si levlíte attachmenty, můžete si je kupovat ty attachmenty, dáte si je na tu zbraň a už ji tam máte a je to všechno v pořádku. Jediné, co si musíte hlídat, je, abyste se vždycky vešli tady do toho MP 12 000, no prostě chápete, až do 13 000 musíte vejít. To znamená, že vlastně čím víc nabušenější zbraň budete mít, tak tím samozřejmě budete muset trošku šítit armor. Čím zase víc nabušenější armor, tak zase budete trochu šítit zbraň a tak dále a tak dále a tak dále. Což je naprosto logický, takže takhle vy si to můžete sestavit, dáváte si do toho i náboje. Teď nevím jak, sakra, ten jsem to vyndal, jo, tady mám třeba náboje, ty si jakoby zakoupím, hodím je tam. A v pohodě, už nemusíte pak nic nakupovat, je to jenom o tom presetu, že se ho takhle postavíte a uděláte, dáte si tam ty healy, které chcete. Můžete mít dokonce i malý CMSko, jo, kdybyste se náhodou chtěli v té rychlobitvě healovat, ale máte ho tady k dispozici, což je dobré. A můžete takhle postupně jakoby upgradeovat si postavičku a hrát za ní. Jediný, co se mi třeba nelíbí a horší o něco je to, že když vlastně hrajete 5-5, tak vám třeba někdo, že tady to je jako vedený do assaultu, tak vy, když vám někdo zabere, já nevím, dvě místa assaultu, tak vy už jako třetí se vzít nemůžete. Už si musíte vzít buď Enforcera, Scouta nebo Marksmana. Takže dobré by bylo udělat si pro každý ten... Vy to tam nevidíte, protože máte kameru, co? No to je jedno. Pro každý ten build prostě udělat si vlastní custom postavičku, abyste když tak měli k dispozici hrát s čím za Scouta a tak dále. Co se týče samotných těch věcí, co vám tady nabízejí, jsou tady už jenom takhle 3 presety. Už to není odemykání presetu jako předtím, což je... Pane bože, já vám děkuju BSG, že jste to takhle vyřešili a udělali, protože to je tak otravný prostě reálně, protože levelím Tarkov, levelím arénu a furt jenom někde něco levelím, jo? Teďka tady máte prostě v každý tý... Já nevím, jak to teďka říct prostě, hej. Kategorii, v každý té kategorii máte prostě 3 presety, už nastavený od BSD, všechny ty 3 presety jsou dobrý, nejsou to žádný loupáci nebo tak něco, je to jako dobrý. A můžete za to hrát a nemusíte tím pádem stavět si ani custom build, pokud nechcete, jo, pokud s tou hrou jakoby nemáte zkušenosti, nevíte a tak dále. Ale doporučuji si udělat ten custom preset a otevřít si to tím stylem, jo, takže za mě tohle je úplně super. Jako další věc je, je to i celkově zábavnější, protože samozřejmě my v Tarkovu levelíme refa, aby jsme si otevřeli nějaký různé věci, ať už jsou to klíčenky a tak dále, takže za mě
super, super dobré. A máte tady normálně rankedy a unrankedy, v rankedech je Blast Gang a Teamfight a v unrankedech máte Last Hero, takže Blast Gang a Last Hero jsou super, doporučuju všem. Ten Teamfight je nuda, jo, to je nuda, ale Last Hero to je prostě takový deathmatch, rozehra, dobrý, dám si na půl hodinky a jdu do Tarkovu. Zatímco Blast Gang je prostě takový ten CS-kovej mod, Search and Destroy, prostě plantování bomby, defuzování. Jo, jsou tam teďka tři mapy, jestli se nepletu, jsou tam tři mapy, takže můžete si všechny vyzkoušet. A není to vůbec špatný, ale silně doporučuji mít nějakou partu lidí, se kterými to hrát, protože s randomy je to občas docela těžké a není to moc příjemné to hrát s randomákama, ok? Takže tak. A to je všechno, co k aréně řeknu. Jo, to je všechno, co k aréně řeknu, protože to je to nejdůležitější. V podstatě to je to nejdůležitější. Jo, takže pokud hrajete arenu, tak určitě tohoto vás určitě potěší. Pokud arenu nehrajete, tak nic. Vlastně ještě bych mohl říct jednu věcičku a to je, že vlastně je to propojený, ta postavička. Takže vlastně tím, že levlíte v aréně nebo naopak v FLT, tak se vám levlí i ta postavička jakoby jak v aréně, tak i v FLT. Každopádně, úplně nefunguje to 100%, některým lidem se to prostě nepřičítají ty levly. Ale jsou zase lidi, kterým se to přičítá úplně v pohodě, jo, takže třeba za 2-3 hodinky hraní arény mají třeba 15. level a tím pádem mají 15. level i v Tarkovu, mohli si otevřít Flame Market a pak teprve dělat ty questy a tak dále, jo, jakože tahle ta kombinace není úplně špatná a nevadí mi to, nevadí mi upřímně, myslel jsem si, že to bude jakoby nuda, ale nevadí mi ani to si zahrát tu arénu, vylevlit si tam nějaký ty úkoly, protože za to dostávám nějaký věci, zase zpátky si dám do Tarkovu, jo, hodím si tam i peníze, který potřebuji třeba na hideout teďka na začátku a je to jakoby docela příjemný propojení, musím říct pro mě jako pro Tarkováka, tak za mě je to úplně super, takže jestli nemáte arenu, tak doporučuji, zahrajte si, zkuste si to propojit a samozřejmě to platí jenom pro PvPčko, jo, ptáte se mě taky v komentářích, jestli to funguje i pro PvE, nefunguje, jo, PvE je prostě offline mod, jo, takže nemůže to fungovat pro PvP logicky, jo, takže pokud hrajete arénu, levlíte tam a chtěli byste jako něco v PvEčku, tak bohužel, jo, funguje to jenom pro PvP. Takže a tady to bylo veškerý patch notes, tak teď já vám ještě povím něco, co si o tomhletom myslím, ok. Budu to říkat trošku hejtově, ale nemyslím to jako hejt, spíš jenom jako... Že byste se k tomu mohli třeba taky vyjádřit i vy. Třeba s tím souhlasíte, nebo třeba s tím nesouhlasíte. Co se tohle týče, já nejsem úplně zastáncem vipů, nemám to moc rád, já jakoby nerad prostě furt levlím jako do kovečka, protože já si tu hru rád zapnu klidně i v pozdější fázi vipů. Nevadí mi si zahrát, nevadí mi, že mají prostě lidi 70. level, je mi to úplně šumák, protože v té hře funguje prostě one tap, jo, takže prostě pohoda. A dokážu si ji užít tak i tak. Každopádně myslím si, že tenhle ten vibe toho přišlo dost málo. Upřímně na to, jak dlouhou dobu, i přesto, že jsme věděli, že na to budeme čekat na tenhle ten vibe dlouhou dobu, což je nějakých 8 měsíců, tak i přesto, že jsme čekali na to 8 měsíců, tak toho přišlo dost málo do té hry jako samotný. Další věc je, i kdyby toho přišlo málo, tak v pohodě je prostě OK, ale... Jako jsou tam tři zbraně, z toho jedna je hratelná, druhá je meta. Pak jsou tam nějaký věci, které v uvozovkách jsou pay to win, ale to jako neřešme. To neřešme, co je pay to win, na to máme jiný videa. Ale prostě přijde mi, že tam je toho celkově jakoby málo, toho, co by tam mělo být. Jo, bylo ohlašováno, co tam přijde, co tam bude. A ty věci tam nejsou, jsou tam úplně jiný věci, než co tam měly být. A tohle to mi taky jakoby trošku vadí, protože člověk jakoby s něčím počítá a pak to tam není. Samozřejmě ti, co hrajete už nějakou delší dobu, pár let, prostě Tarkov, tak víte, že jako je to furt to samý, jako ten stav toho vyjádření BSG, co kde bude a nebude, tak jako je takový neměnej, furt se to jakoby furt to, děje furt do kočka. Ale co mi třeba jakoby vadí, tak je třeba to, že teďka za 3 měsíce, jo, nebo prostě bude prosincový vibe, jo, nebo prostě novoroční vibe, nebo říkejte tomu, jak chcete, tak bude vibe a mělo by to být jakoby, mělo by to jít do releaseu, o kterým se bavíme už teďka jakoby 2 roky, tak by to mělo jít do releaseu, ta hra jako taková, jo, bylo teďka na to v červnu dokonce i upoutávka, že vlastně bude release té hry. A mě jako překvapuje, že zatím není žádná roadmapa, že není jakoby co se všechno přidá, jo,
že Unity prostě jakoby ho tam stále nemají implementovaný, jako mně je jedno, že mě se to netýká, ale bylo řečeno, že prostě nějakou dobu, třeba rok zpátky, tam bude implementovaný, že jo, jsou to už pomalu dva roky a furt tam implementovaný není jakoby novější Unity. A přidali tam sice jako třeba lepší anti-cheat, ale to my neověříme. My to ověříme na základě toho, pokud nebudu každý druhý raid třeba potkávat cheatera, jo. Ale jak říkám, každý cheat se dá prolomit, nebo anti-cheat se dá prolomit, takže tohle to není úplně to. A, takže já jsem spíš jakoby se chtěl k tomu vyjádřit, jo. Vadí mi trošku, že ani nevíme o té karmě skoro nic, ani nevím, jak funguje, nebo jestli vůbec funguje dobře ta PMC karma, protože jak říkám, jo, Pavel zabil 4 lidi a pak tam pro něho přiběhnul partizan a šel zabít. A jako za co, jako proč, jako že zabil enemy, mi prostě přijde úplně jako padlý na hlavu, jo. Ale jako je možný, že ho zabil za to, že mě nevyhodil v ten raid. To bude ono. Ale myslím si, že jakoby celkově na to, jak dlouhou dobu ty lidi na to čekali, tak si myslím, že tam toho je hrozně málo. Některé věci jsou silně nedodělané. Zas na druhou stranu musím jako ocenit, že jakoby hotfixy a teďka peče v průběhu těch pár dnů od toho vipu přicházejí skoro každý den, buď něco tam dávají. Máte tam dokonce už dotazníček, takže kdybyste chtěli dotazníček ve hře, tak stačí kliknout dole na survey a dostanete za to car baterku a tools, myslím, že je firkovej, hodí se na začátku. A můžete tam zadat, jak jste spokojení s vipem a tak dále. Za mě prostě je toho málo. Jo, já fakt jako tu hru nechci hejtit, já ji mám hrozně rád. Ale přijde mi toho hrozně málo na to, jak dlouho se na to čekalo, jaký byly prostě očekávání od toho a tak dále. A myslím si, že než jako takhle vibe, tak bych jakoby se na to vykašlal a regulárně bych to dal až, já nevím, v prosinci. Jo, normálně i s tím releasem, prostě nechal bych to celý rok jako bejt, jenom bych tam sypal data. Měl to celý propracovaný, boom, bude vibe a budou ještě přidávat další třeba eventy do toho a tak dále. A pojedou úplně bomby. Ale samozřejmě chápu, že jakoby je to těžký, protože máte komunitu lidí, kteří vlastně chtějí jenom ten vibe a nic jiného je nezajímá. A potřebují prostě v té hře utopit, já nevím, prvních 900 hodin prostě bez spánku. Jo, tak já tomu naprosto rozumím. Takže ono to je jako v tom těžký, jako i jako něco nevydávat nebo vydávat, v jakém stavu a tak dále. Jo, nevím, napište mi, co se o tom myslíte vy do komentářů, jak se vám ten vibe líbí, jestli máte z toho třeba podobný pocit. Přijde mi, že akorát i tím maratonem, eventem, tak se to zase trošku akorát rozdělilo. Jo, máte tady teďka arénu, máte tady maraton event, že jo, všichni chtějí dělat taky ten maraton event. A přijde mi, že třeba na začátku vipu nepotkávám tolik lidí, jako jsem potkával ty vipy předtím. A nemyslím si tím, že by to hrálo méně lidí, to určitě ne. Jenom zase je tady prostě nějaký přerozdělování podle mě. Toho, co jakoby si vyberou oni, že jdou hrát, a tím pádem je úbytek v té hře na tom daném serveru těch lidí, anebo nechápu. Jo, protože lidi to hraje čím dál tím víc, ale tenhle ten vibe mi to přijde tak, že je to takový hrozně. Není to oproti těm vibům prostě stejný. Jo, jako já si pamatuju prostě ty vipy, kdy vlastně jste přišli na mapu prvních 10 vteřin a už se tam střílelo po sobě, jo. Prostě házeli se granáty a prostě všechno tam lítalo úplně, hlava ne hlava. A teďka je to takový, jako kdybych byl v půlce vipu, mi to připadá, v půlce vipu. Nehledě na to, že za dva dny už tam prostě potkáváte lidi, který mají vlastně skoro všechno vymojděný, protože vlastně i díky aréně, tam se dá vydělávat hodně dobře peníze, tak si každý může prostě koupit jakoukoliv zbraň z Flea Marketu, protože peníze nejsou problém teďka, jo, v té hře. A o tom, že mám Unheard edici, a ti z vás, co jí máte, tak o tom taky nemluvím. Tak jako máme jump box, máme zbraně na začátek, weapon boxu, ammunition caseku, já mám všechno na začátku, co potřebuju. A mě to ani nenutí jako by dělat level 5 gunsmith, jo. Mě to prostě mám ammunitionu hnedka od začátku. Tak je to takový, já nevím, jak to popsat, no prostě je to takový trošku smutný tenhle ten vibe. Jo, nevím, jestli se z téhož názor nebo ne, jako třeba se pletu, třeba to vidím jenom takhle já jsem na špatných serverech zrovna, ale víš jako. Takže tak. Takže z videa bylo všechno. Já vám děkuju za to, že jste to dokoukali až sem. Budu rád, když mi zanecháte odběr, případně dáte like na toto video. A uvidíme se u dalších novinek. Čego bylo? Zdar.